Ahoj všem, vítám vás u dalšího podcastu z cyklu Testujeme nové Nintendo 3DS XL. V minulém videu jsem vám ukázal rozbalení tohoto přenosného handheldu. Tady vám ukážu hru, která mě velmi překvapila a strašně dobře se mi hraje a dohrál jsem ji celou skoro na jeden zátah. Je to Aerofell Invasion, což je vlastně hra z kategorie FPS stříleček. Což je kategorie her, u kterých jsem jako majitel předchozího Nintendo jsem si vždycky myslel, že prostě na Nintendo, na tady těch malých DS-ku nejde hrát a nepůjde nikdy hrát tak pohodlně, jako třeba na vítěz dvojicí analogových tlačítek. Tady, kromě klasického circle padu pro pohyb, je i malý C-pad pro ovládání kamery, míření a tak. Je poměrně hodně citlivý, při hraní je potřeba na něm mít palec, ale ve většině her jde úplně krásně nastavit citlivost, takže si to vyladíte plus po chvíli hraní se do toho dostanete. Aerofell Invasion je hra zajímavá hned z několika důvodů. Za prvé, přestože je na Nintendo, kde ty hry nejsou zrovna nejlevnější, tak jako základní kampaně zadarmo, kompletní singleplayová kampaně za nějakých 250 Kč plus jde dokoupit multiplayer za dalších zhruba 250 Kč. Ta kampaň za těch 250 je poměrně obsáhlá, dohrát mi trvalo zhruba nějakých 13-14 hodin, takže vydrží opravdu dlouho. Další věc, co mě překvapilo na té hře, je, že ta grafika, kterou nabízí, je na poměry Nintendo 3DS, vzhledem k tomu, jaký to má hardware, velmi, velmi, velmi pěkná. Já mám kousek ukážu. Dáme si nějaký hezký biom, třeba půjdeme do kanionu. A chvilku pustím hudbu a odmlčím se a můžete sledovat. Tak se nám to načte. Až se nám to načte, tak tam budem. A ještě tam nejsem. Teď tam budeme. Unit 4, this is Woper. I've just landed. Have you had any contact from Finch? Negative. Nothing for over 4 hours. We're very worried. Roger that. I'm going to find her. Takže tak, je to, pokud máte rádi střílečky, je to rychlá hra s dobrým příběhem, nedodíte se ta finální zápletka a ten důvod, proč ji máte dohrát a co se na konci máte dozvědět, je opravdu zajímavá, pak jako velké překvapení a jednoznačně tleskám jak za hru, tak na to XL-ko nové, kterým se hraje dobře, grafika je dobrá. Jenom dodám, že grafika takhle ve 2D zobrazení, což je teďka, běží v 60 fps, takže je nádherně, úplně krásně plynulá. Když se přepne do 3D, což vy teďka uvidíte rozmazaně, ale ve 3D funguje při 30 fps stabilně, takže jako krásně funguje. Plus navíc dá se přikoupit, jak jsem říkal, za 250 Kč multiplayer, takže si můžete hrát buď s kamarády lokálně přes internet, nebo prostě deathmatch arény s kýmkoliv přes celý svět, takže je to hodně, pokud máte rádi střílečky, hodně zábavy na hodně dlouhou dobu za málo peněz. Takže to je prozatím pro tento Aerofell Invasion a zase příště nějakého herního videa z tohohle cyklu. Naschle.